přichází její výsost královna Alžběta. Moje výsosti, královno Alžběto, přítomné dámy, přítomní rytíři, zahajuji tuto přehlídku rytířského bojového umění a dovednosti. Poslední souboj s batony se představí naši panoši Filip a Vojtěch. Pání rukovce má paní. Děkuji. Vám všem. Můžete jít. Všechny poslanky poslanky. Nepojedou. My jdeme na Karš. I Ctibor mi tak zkázal. Kam? Všichni to nejdříve pojedou. Na Karštej. Musím z těch zařit okamžitě budu. Nebo mi pukne srdce. Paní hofmistrině, vydej rozkazy. Pojedeme na Karštej. Dobře postaráno o našeho urozeného hosta. Hosta, no, pane Purchavý, jsou tady dva. Dva? Ano. Ke králi Cyperskému Petrovi přibyl společník, vévoda bavorský Štěpán. Přijede vévoda, ty mi zde řekneš, co ten tu chce? No, jeho milost čeká na příjezd jeho milosti. Zde spochybil, panši. Vévoda bavorský přijíždí jistě za moc věcmi politickými. A jeho milost se nerad zabývá politiku ve zde Karlštejna. Kde vůbec je? No, naši urození hosté si prohlížejí hrad a obří. Kvůli daleko na východě, králi Cyperský. Kvůli ostatkům svatým se budují nádherně vyzdobené kaple. A ne, hrad, v něm si přepich severu podává ruku s obrazností východu. Kvůli ostatkům svatým se budují, ale... Chtěl jsem to říct mnohem hrozněji, ale trošku jsem to splet. Kvůli korunovačním kledotům se staví pevně opevněná věž, a ne hrad,
v něm si přepich severu podává ruku s obrazností východu. Tak jsi to myslel. Kvůli ostatku svatým se budují nádherně vyzdobené kaple. Ale nebudují se v jejich těsné blízkosti komůrky těsné, jak vlaštovčí hnízda, které stačí právě tak pro dva. Ne, Károš, ten je dívčí past a vás svát nás líbí. Líbí? To je málo důstojný otče. Viděl jsem Prahu, Vyšehrad i nové město Karlovo, které taška zázračně vyrůstá před zrakem cizince. Viděl jsem most, kostely, kláštery, koleje vysokých škol. A dnes jsem přímo okouzlen karlštejnskými divy. Miluji zem tvého císaře. Věru nevím, kdo je šťastnější, jestli on, že má takovou zemi, či ona, že má takového krále. Konečně opět volně dýši. Buď Bohu a svatému Václavu chvála, můj Karlštejn. Je mi plesem a radostí uvítat zlešeného vladaře v podobě tak dlouhé.
Děkuji tě, pane Podkraví. Zde rád se nechávám uvítati. Zde dýchám v srdci národa svého. Zde jsem mezi svými. Toť první víno, které v Čechách zrálo. Ať tedy vzhůru. Pijme již. Když máte kubou répu, tak věnuji se zpěvu a život krutý lehčí je. Když máte kubou répu, jsem Adam a chci Evu, nepraví mu sám nepije. Tvé oréva požehnaná, jiskrná jak mladá pana, tvé oréva tekutá, zabarvená. Ale kvas, křivý ústa, láme vás. Ne, Vodo, jsem na stopě a ty mě chceš opustit? Říkám, na Karlštejně žádnou ženu ne. Ne. Kdyby asi získal to slyšení u arcibiskupa. Platí za tebe u arcibiskupa slovo. Zařídí to. Takže ty se císaři dostal? Sleduji již delší dobu marnost tvého snažení, pane, jako kdybys nevěřil má slovo. No, omluvte mne, pánové, mám poslání velice vážné povahy. Připomínáš mi návštěvu vévody Bavorského. Zastaň tedy nemocného Šenka a řekni, ať vejde. Odpust milosti, neskušenost v nezvyklém úřadu. Dostojný otče, už teprve ví, jsem se prohřešila svou nedůvěru. Má láska už nemá té zkoušky zaplacení. Teď už nemůžeme ustoupit, nechceš-li vyzradit sebe nebo mě. Ale otče, teď už to zůstanu sama. Ano, královno, nic jiného nelze dělat. Pak tvoje služba šťastně skončí. To je už omnipotenc. Světe, vlastně jde srání ženský. Abych vám mohl vykládat. No, takhle jednou, když cestoval přes Alpy, jo? Tak tenkrát tam měl... Hledal jste mě, pane Vévodo? Popovím vám to příště. Vlastně, je to tak. To žen se týče, nerad se pletu. A propo, jak dopadla audience, příteli? No ale císař zůstal neoblomný. Co mi zbývá, musím se tvářit sladce těm kyselým hrozným. A nebo císaři jinou kaši navařit. Vím totiž, kde je ta dívka převlečená za pár. A to vím taky. Tady před chvílí nerád vodila škola s císařským Šenkem. Ty tady se s tím Šenkem. Vám mladíci by si přece do stavěníčku nedali. A nedá, že by to byl důsledek císařova zákazu. Ty jsi to blíž, jo? Ještě blíž a posaď se. Nemohu sedět, dokud vládař mě stojí. Budiš, usedl také. Nalij vína mě i sobě. Noc je dlouhá a nechce se mi spát. Stát na stráži v předpokoji císaře není tak snadné, jak se zdá. Vím, neusnout při tom, to je to největší umění. Zajisté, ale ještě větší umění je bavit ti svého pána v bezesných nocích. Myslím však milosti, že je v rukou panovníků zařídit si noc podle svého přání. Jsi trochu prosto řekl, Jorku, ale i vtipný. Budiš tedy, pij. Děkuji, milosti, nepij vína. To se nesrovnává s tvou zmužilostí.
Ohýbáš meče a víno bys nepil? Co když si to tvůj král výslovně přeje? Ať tedy žije. Jsem z duše rád, pane, že právě tato vlastnost získala tvou pochvalu. Máš ručku malou. A jak hebko. Je vidět, že příliš mnoho tětivu nenapínal. Ani o štěpy neházel. Jakoby s dívkou byl. To bych ale nemohl být na Karštejně. Ne, to bys tedy nemohla. Nemohla. Je to pravda, že na Karlštejně není žádný Francimor? Věřte, nevěřte, ne. S ženským majecím se kříž. Ale bez těch to nestojí vůbec za nic. Popla! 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 Moment! Popla! Popla! Vrati a urože, nahrad mi! Nahrad mi! Jak to? Nebezpečí je tady uvnitř. Nahrad je ženská. Ještě je oči, pane Kurka, mě co s tím uděláme, teď je to vaše věc. Já vím, že je to moje vina, co jim bez tebe. Daj, jí to ale šetři, dej jiším kvartem. Proveď. Co se to děje, pane Kurkraví? Já tež. A ví o tom císař? Já to nařídím. Musíme najít se potřesta toho, kdo tam skutečně narušil císař ptáka. Pane Dešku, ano, chci rád. Dají konečně. Nevynechat jedinou skuzinu. Ano, se to všechno provádí. To všechno dělá tisíce. Zastavíš tu ten hon? Ne, nemohu. Právě kvůli císařovně se musí najít ta druhá. Druhá? Ale o té já žádnou povědomost nemám. Nevyzpytatelné jsou cesty boží. A ještě nevyzpytatelnější jsou hnutí mysli žen.